Dobrý den, vítám vás u Expressu Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. V hradecké části Pouchov byla slavnostně otevřena nová sportovní hala. Fungovat měla už na podzim minulého roku. Zpoždění způsobily problémy s inženýrskými sítěmi. Na místě nové haly stála do roku 2019 dřevěná sokolovna, která už dlouhá léta nevyhovovala současným potřebám. Ona byla stavěna jako provizorní a přežila tu svoji životnost asi 80 let, takže jsme byli rádi, když jsme mohli vstoupit vlastně do tohohle projektu s městem, kde Sokol poskytnul veškeré pozemky. Moderní hala poslouží různým sportům, od badmintonu po basketbal. Kromě velké hrací plochy o velikosti dvou volejbalových hřišť se zde nachází také menší tělocvična. Nechybí sociální zařízení, šatny, ošetřovna nebo prostor pro uložení cvičebního náčiní. Cítím se tady dobře, i když vím zcela jistě, že tady nebudu sportovat. Ale vím, že každá sportovní hala v našem městě je zatraceně zapotřebí, protože je jich velmi málo. Moderní sportoviště vyšlo radnici na necelých 50 milionů korun. Jsme rádi, protože se to v zásadě podařilo realizovat ještě v době před řeknutím výskokem cen do nějakých jiných výšek, takže zaplať i za to. Hala je otevřena široké veřejnosti, ale hlavním uživatelem je TJ Sokol Pouchov, který si v den slavnostního zahájení přichystal vystoupení. Jaro už se pomalu blíží, nastal tedy čas veselic a masopustů. Jeden takový se v neděli konal na Šrámkově statku v Královéhradeckých Pileticích. Chybět pochopitelně nemohl tradiční průvod masopustních maškar. Žaludky návštěvníků potěšily zabíjačkové a masopustní dobroty. Ostatně k vidění byla i zabíjačka ve své někdejší podobě a děti se vyřádily ve tvořivých dílničkách. Oddělení Královéhradeckého magistrátu, které vyřizuje pro zájemce vydání cestovních pasů a občanských průkazů, je přetížené. Lidé by proto měli využívat objednávkový systém na webu města. S rezervací termínu mají přednost, stejně jako handicapovaní a seniori nad 80 let. Čekací doba je jinak až 3 hodiny. Termíny u cestovních pasů jsou až na květen. I v Hradci Králové reagují na příchod válečných uprchlíků z Ukrajiny. Ti mohou zdarma využívat městskou hromadnou dopravu, případně najdou střechu nad hlavou v poskytnutém ubytování. Jeho kapacity jsou prozatím dostačující. Město nabízí uprchlíkům bydlení v ubytovnách na letišti, v městských lázních nebo v areálu kempu Stříbrný rybník. Při zaplnění těchto míst se rozšíří možnost přebývání i na hotel Stadion nebo ubytovnu ve fakultní nemocnici. Dodnes nejsou všechna tato lůžka obsazena, jsem tomu rád a je to proto, že Ukrajinci, kteří sem přicházejí, mají většinou zázemí u svých příbuzných, u svých známých, po případě dostali nabídky od majitelů penzionů a menší hotelků. Většina ukrajinských uprchlíků nemá k dispozici finanční prostředky v hotovosti. Podle náměstka primátora mnohým z nich nejde ani vybrat peníze z bankomatů. Proto jim město některé služby poskytlo dočasně zdarma. Ale to není úplně to, co nás trápí. Nás nejvíce trápí samozřejmě nárůst cen pohonných hmot, výpadky rozpočtu. Chtěli jsme poskytnout i dopravu zdarma pro děti do 15 let. A to je spojené s další s financemi, takže doufejme, že třeba vláda udělá to, že bude kompenzovat některé věci dopravním podnikům a pomůže nám zrealizovat to, co chceme i pro normální občany. V současné době se připravuje zajištění vzdělávacího a volnočasového programu pro ukrajinské děti přímo ve městě. Jsem hrozně rád, že ze 17 se 14 škol rozhodlo přímo věnovat jednu místnost tomu, že by mohly vznikat dětské skupiny, kde by o děti bylo postaráno. A město už vyhlíží lepší zítřky. Hned jakmile to bude možné, bude vypsána sbírka na obnovu ukrajinského partnerského města Černigov. Město vypíše veřejnou sbírku na pomoc Černigovu a to v okamžiku, kdy skončí válečné hrůzy a budeme moci tyto prostředky poslat obyvatelům Černigova na obnovu jejich města. Veškeré informace s instrukcemi a aktuálními možnostmi, jak a kde pomáhat, najdete na webových stránkách města. A to už je z dnešního Expressu všechno. Děkuji za pozornost a příští týden na viděnou.